Vítám vás ve filiálním kostele svatého Františka Serafínského v Lipníku nad Bečvou. Tento kostel si postavili čeští bratři v 16. století. V 17. století byl darován katolické liturgii a na konci 17. století byl přestavěn podle návrhu italského architekta Giovanni Pietra Tencali. Zub času ovšem hlodá i na této původní barokní střešní konstrukci a po nějakých 300 letech si zaslouží a potřebuje rozsáhlejší rekonstrukci. Budeme vděční za každý váš příspěvek, kterým podpoříte toto naše snažení. Již tuto sobotu jste zváni vychutnat si akustiku tohoto kostela, buď přímo zde, nebo u vašich obrazovek, při kulturní a duchovní události, kterou nás provede Marek Orkovácha za doprovodu Jaroslava Tůmy.